se to nestahuje na zpátky. No, ještě to nezlomilo. Tak, to je veselá fotka. Dneska to bude rušný. Kde? Už jeden? Ne, nahoru. Ještě rozhodně pak neptej, ty. Zeptám. Barva. A tady ty závodky. Já jsem ale čuměl na mě. Nevíš si, Katy, já nedám si hlavu. Obě na parádě, jsem to nepadl. Vůbec jsem to tak neviděl, že oni by nás jako tlačili. Naopak, viděl jsem to tak, že oni neměli recent a potřebovali tu hru přerušit, aby to já jsem na to okamžitě že ne, že to Češ jako? no a pak je Honzi. Konečně se vyjadří dobře. Náš můj ta spolu. Když to víc, nemám to krásnou. To nemám. Já nemám to na potřeby, já mám furt na potřeby, to mám ne. Ale to studujeme. Už je konec, malinká ten kamarád. Není konec. To už není konec. Ještě se hodí. Není konec. Ještě se hodí večer nešli. Ještě hrál. No konec. Nebyl. Byl, ty jsi na to koukal, tam ještě 4 minuty nastavovali. No půl noc, čtvrt na jednu. Takže se hodí večer. Že konec. Já jsem na to koukal, 4 minuty nastavovali a je to 2-0 to skončilo. No teda, pak to moc sem. Už mám viděl, že to asi neviděl ty. To byl ty. No Magdaleno. Dneska teda. Všechny jsme to vymalovali, veď. Dneska jsme se vymalovali moc pěkně. Zvláště někteří. Ale já čo rád spolu na startu jste. Říkal na mě. Hrál jeden zápas, chytal. Vždycky už to na startě mladej. To nevím, jestli dneska, ale jako minule chytal. A mi říká, choď na tréninky. To bych neudejkal, to bych neudejkal. A jinak na porci jsou tam takový slavností, že nemá cenu žádná Dneska odešíte. Zvláštně. Rychlej nástup.